News. Od loňského září do letošního dubna přibylo zhruba 120 tisíc domácností, které hlásí, že mají potíže se zaplacením svých běžných výdajů. Premiér Petr Fiala dnes v partii vyzval všechny, aby se nebáli a řekli si o pomoc státu. Počet těch, kteří teď díky vládním opatřením dosáhnou na dávky, se totiž dramaticky zvýšil, tvrdí premiér. Anička žije sama s dvěma dětmi. Platby za elektřinu a plyn se jí od loňského roku zvedly o polovinu. Zatím jsem si o žádné sociální dávky nepožádala, tak myslím si, že zatím to nepotřebuju tolik jako třeba ostatní lidi, ale umím si představit, že pro spoustu lidí je to jediný východisko, jak si zvýšit příjmy. Výdaje zatím zvládá, ale není to jednoduché. Teď z jednoho příjmu neušetříme vůbec nic. Počet těch, kteří nejenže neušetří nic, ale jejichž příjmy už přestávají stačit na stávající výdaje, dramaticky roste. O pomoc státu si říká mnohem méně lidí, než kolik jich má na ní nárok. Na příspěvek na bydlení podle našich dat má nárok zhruba 20% domácností, čerpají asi 4%, takže pětina z těch, co mají nárok. Premiér Petr Fiala v dnešní partii vyzval, ať se lidé nebojí o dávky požádat. Kritika, která byla na to složitost příspěvku na bydlení, ta teď opadne, protože ten příspěvek na bydlení byl výrazně zjednodušen, včetně toho, že nemusí dokazovat ty věci po čtvrt roce. Pomoc prý potřebují už i lidé ze střední třídy. Sledujeme analýzy a varování, kdo třeba ze střední třídy je ohrožen, proto jsme se zaměřili v té první fázi na rodiny s dětmi samoživitele a samoživitelky a těm pomáháme. O sociální dávky bych se asi nestyděla požádat. Spíš chápu, že to někdo neudělá kvůli té byrokracii obrovský, co je s tím spojená. Opozice stále trvá na tom, že vládní pomoc je nedostatečná. Stále převládá ten strach koalice, vlastně dát za pravdu opozici, že v některých momentech je rychlejší a efektivnější to plošné opatření, jako se tak rozhodla už většina zemí Evropské unie. Jde zejména o dočasné snížení DPH u potravin i pohonných hmot, anebo o zastropování cen. Petra Jaroměřská, CNN Prima News. Jste mladí.